Uděláme si rybí krémovou polévku. Potřebujeme na to nějaký hrnec. Do hrnce si střelíme trochu másla. Na máslo dáme ze sklovatě cibuli. Jo. Slyšíte, jak to syčí? To je ono, tak to má být, jo. Trošku bílýho. Nějaký suchý tam dejte, jo. A nechám to víno krásně vyvařit. Dám tam trošku hladký mouky, jo, víno je venku. S tou hladkou to nepřeháníme. Tu mouku chceme lehce orestovat, ona ztratí lepek na sobě, jo. A v této chvíli se nebudu stydět a přeberu vývar, který mám tady hotový, jo. Tady ta fáze na začátku je strašně důležitá míchat, protože se stává úplně běžně, že se ta polívka ze spoda přichytí na dno kastrolu, jo. V této fázi mám čas a budu se nudit, takže si vytáhnu krásnou mrkev, mám tady celer, co jsem použil, tak si to všechno nakrájím. Stále musíte myslet, že na sporáku máte polévku, kterou vaříte, je tam mouka, to znamená, že musíte stále myslet na to, že máte nějakou povinnost míchání. Vůbec se nebudeme bát, přidáme trošku soli, lehce vepře, večer se vzepře. Potřebuji tu polévku asi řádově, řekl bych, 20 minut hezky promářet. Tak a přichází fáze další a to znamená, že si vytáhnu opatrně tady ty věci od té ryby. A koukejte, to bude úplně skvělý. Teď oberu to maso pěkně, ale toho masa kolik mám. Vezmeme si nůž a hezky to nožem nakrájím. Tak hezky nám to tady vaří, já si myslím, že je ideální čas se na to podívat s mixerem. Přidáváme smetanu, je to jen 10%, nebudu šetřit, já mi tam dost, jo. V této chvíli máme krásnou, vidíte to, krémovou polívku připravenou. Necháme se to ještě převařit. Přidám do toho to nakrájené rybí maso. Přidám trošku sole. V tuto chvíli přidám klidně i tu další zeleninu. Nebudu šetřit, já mi tam dost. Přidám tam trošku tady zelené části z toho porku. To je super úplně. No a nachystáme si něco navíc od té polívky, protože co by to bylo za krémovou polévku, kdyby jsme tam neměli co? Krutony, který my úplně zbožňujeme. Jo, o to má se hezky napět do těch krutonů, což úplně zbožňuju. Má to parádní chuť. Ve finále to přidám také trochu toho porku, on zase změkne. Tak. Polívka je super, ale jak se nám hezky zavařila. Ježiš. Přátelé, dám si to rovnou kotel, protože mám velký hlad. Teď tam poházím trochu krutonů, tak jak mám rád, jo? Je to úplně jednoduchá rustikální polévka, kterou se zaslouží každý, kdo má rád ryby.